videa. V tomhle videu si ukážeme moje nové dirtové kolo, a to konkrétně o značky, píše se to Mongoose Fireball a výslovnost je Mongoose Fireball. Dlouho jsem chtěl nějaké menší kolo, které bylo vhodné na pump track a ne jako celopéro, které je na to nevhodné. Uvažoval jsem i nad novými koly, a to například od značky Rock Machine, ale to kolo se pohybuje kolem 40 000. Poté jsou i levnější, a to například kolo Kellys, které je za 15 000, nebo CTM, které je za 17 000. Nicméně zvolil jsem nakonec variantu z bazaru, a to konkrétně do 10 000, a lokalita byla kolem Frýdku Místku. Pojďme si říct o kolu nějaké specifikace. Základem je teda hliníkový rám Mongoose DJ, vidlice RST Dirt T, která má 100 mm. Vidlice bude chtít ale určitě vyměnit, protože nefunguje jak má. Řazení i přehazovačka jsou SRAM X4 s 8 rychlostmi. Kazeta je Shimano HG30, která má rozsah 11 až 32 zubů a řetěze je KMC. Klíky jsou Santur Duro a převodník má 36 zubů. Brzdy byly mechanické kotoučové Tektro Novela se 160 mm kotouči. Dnes jsou tam ale hydraulické brzdy Magura NT4, které ale bohužel také pískají a nebrzdí vůbec dobře. Bohužel nebyla to dobrá volba. Řídítka jsou Steel Dial a štířka je 680 mm. Kola jsou na nábojech KT Alloy, ráfek je Alex TD25 a pláště Kenda Karat 26 x 2,3 palce štířky. Pláště by také chtěli vyměnit. Jak si se to bavil? Zatím z toho kola jsem fakt nadšený, protože je vhodné na pump track a i na dirty. Určitě lepší než celopružené kolo. Myslím si, že se na mě užiju ještě hodně zábavy, a proto pokud mě neodebíráš, dej odběr, dej like, protože je to super video, a do komentáře mi napiš, jestli se ti kolo líbí a popřípadě jestli bych si chtěl i další video. Tohle bude vše pro dnešní video, díky za zhlédnutí a u dalšího videa čus. Ještě si ukážeme nějaké záběry z kamery, jak tady na pump tracku, tak možná i nějaké skoky.
kvalita na prvním místě. Ještě uvažuji o tomhle, ale to asi příště. Yes, v pohodě. Jsem si malem vytřel prst.